tak, ale pojďme to dát na kameru. Patrik Kulesa, tohle Patrik Peschel. Tenhle ten řízek prostě přepůlil rám. Pojď sem ke mně. On je v pohodě, on neslyší. On se ošíšil. Okej, dobrý. Pojď sem ke mně, Paťas, pojď sem s tím rámem. Ukážeme lidem, s čím pojedeš. Ne, neukážeme. Musíme to zahřát, vole, že jo? A já se zeptám, Jan, co s tím budeš dělat? No, no, mám uprdele. To je to takovýho řekl. Tohle je prostě Patrik Peschel. Který má krásný videa, mobilu. Tak, pojď se, Paťas, pojď se ke mně, potřebuji tebe, především tebe, hoďte to na obrazovku, protože to je fakt uchylárna, s čím pohledem, hoď ke, tady k té kameře, ukaž to. Tak, přátelé. Tady pojď na tohle tu kameru, pojď, hele, hele, sleduj, jo, tohle to je motocyklový rám jeho motorky, pojď si blíž, aby to zdetailu, jo. Tohle tady být nemá. Má normálně prasklý rám. Tady vidíte tohle to celé žachlo. Až dolů je to přepůlené, stažené kurtou. To prostě Klimkovice oprava, že jo? Ty vole, Luďa Jedlička styl, ty vole. No přesně. Hezká pásky, jo. Ale to nebude vadit, to je jenom škrábnutí. Dobrý, tak Paťas, máš zahřáto. Pěkně se mi tam namotají na start. Tak doufám, že lidi jsou připraveni, protože před náma poslední zástupce, kterou uvidíme z Čech, a tím není nikdo jiný než vícemistr z minulého roku, Patrik Peschel. A my ho společně odstartujeme za 3, 2, 1, go! Že a ještě k tomu to mám v krvi, takže tady máš výsledek. Jo. Páťo, tohle se nám líbí, pojď ještě 60 vteřin. Spousta času, Páťo. Papírov je si jediný, kdo ohrožen Mike Vincena. Tak potom jde do darmo. Poslední tezinky. A tohle už Páťa prostě zvládne.
krásné. Tohle je prostě Patrik Peschel. No a večer dáme ten bonus trik. Jak jste vítr zelené. Tak pojď Paťa, je to tvoje. Tak, Karno, tvoj. To je všelítačka na spinu, vole. Dámy a pánové, Patrik Peschel! Tak přátelé, jo, souvám se ten zavol. Mikey, wait 1 minute or 2 minutes, it's gonna be fast, I swear. Please, jenom mám potřebu nějak vyjádřit se k 10. ročníku Czech Stunt, poděkovat mému bráchovi, celému týmu za to, že tady můžeme být. Czech Stunt je od roku 2012, kdy jsem měl tehdy 12 let, teď je ročník 2022, je to přesně 10 let a téměř polovina mého života, takže můžu říct, že Czech Stunt je téměř můj život. Strávil jsem tady hromadu času a zanechalo to ve mně hrozně moc emocí. Díky toho jsem si vytvořil strašně moc přátel, vztahů a všeho možného. Dokonce v roce 2019 tady se zasnoubil jeden polský pár. Czech Stunt je úžasná akce, plná emocí. A já jsem hrozně rád, že my tady v Ostravě máme možnost to tady vidět. Protože taková akce je světového formátu a není nikde jinde na světě. Takže přátelé, já po vás nechci, abyste dělali bordel. Já po vás chci, abyste všichni z Grácií zatleskali mýmu bráchovi a celému týmu sestřičkám všem za to, že to tady zorganizovali a že to trvalo, promiň mami, kurva 10 let! Pavouk. Ty vole, tohle srdce, ne? Já jsem myslel,